help! Hilfe! Paul Magidje! Oh, the devils are coming for me! I can see them skulking in the bushes. Ano. They sniff me out, the dirty rats. You have to help to chtělo. Me, Mousy. I am the only one who can defeat the Rat King. Přestat brát ty houbičky. Inkopáči. You hold the fate of the world in your hands. Please, hurry. Dřív máš teď v rukou osud celého světa. Vítejte, přátelé, u 15. dílu ze série Chernobylite, kde já jsem teda pár dní, se přiznám, nehrál, pár dní jsem měl abstinenci a budu se muset chviličku rozkoukávat, jo. Nicméně, nemusíme za stolik, protože tady krysař nám řekl vlastně, co teď bychom měli dělat. Na druhou stranu, já vím, že tady je quest, který jsem doufal, že spolu uděláme. Taky jsem se díval na tu pavučinu lží, že vlastně, že jo, pořád jsme se nepohli v tom hlavním vlastně, nebo takhle, v tom, abychom mohli pustit ten poslední příběh Ariadny, a to je tedy ten černý stalker, a tam teda sbíráme fakta zatraceně pomalu. Pojďme se podívat na mise. Je to opět v kopači, měla by to být rychlá záležitost, on říkal rychle, že jdou po něm, Olga si chce pokecat. Zase jako v rámci příběhu tady máme tu záležitost, kdy vlastně, že jo, Olga jde do pozadí, protože prostě je tady věc, která by se příběhově měla odehrávat co nejdřív, jo, akorát nám tady koukám něco lítá, takže to bude takové vtipné, já se radši podívám na výstroj ještě, než cokoliv odklikám. Saškovi ještě musíme pořešit výstroj, ale vůbec se mi nelíbily jeho šance, takže ho necháváme doma. A já bych měl mít všechno od paklíčů, kopači, to by měla být hodně rychlovka, kopači už známe, ne? To by mohla být fakt jako jenom vejít, odejít, víš co, v pohodě, uvidíme. A paklíče, černobylajtové spalovače, náboje, všechno bychom měli mít k dispozici až na nějaké houbičky, takže snad tam něco najdem. He's been here a while. Surely he has other people who can do his bidding. He knows more about you and me than he's letting on. Watch out, my love. To, že ví o nás dvou, víme, to tam bylo vlastně v rámci toho, že jsme spálili ty dokumenty, já fakt věřím, že tam byla poslední část, která nám chyběla a kterou vlastně jsme tolik nepotřebovali. Já bych teď spíš potřeboval mluvit s někým, kdo by mi řekl víc o černém stalkerovi, abychom mohli spustit jeho příběh, ale tak hádám, že tam se postupně a pomaličku dostaneme. Pojďme mi jenom mrknout rychlosti na mapu. Dobře, je tady trošičku víc otázničků, než jsem čekal. Ale pořád tři a jsou velice blízko u sebe, tedy by to mohlo být velmi rychle tam a zpátky. OK, náš profesor trošku zahekal. Aha, tohle byla ta změna, já jsem nevěděl, co se děje, ne? Ale jo, to byl ten otazníček, tady byla prostě Taťána. Místo jiné sochy. O, OK, teď už to dává rozum. Já jsem nevěděl, co se děje, ne? Jako slyšel jsem housle. Říkám si, jo, je tady pěkná socha. Tak dobře, to byla nahrazená socha. Jde vidět, že to tady ještě pořád neznám tak dobře, když nevím, že mi tady vymění sochu. Oh my frog. We have to go. There's been an accident. We need to evacuate the children and staff. Buses from all over the country are coming to pick everyone up. Hurry. But I can't just leave the kindergarten unattended. No discussions, please. You'll thank us later. Likvidátor, jo. Poděkuješ mi později. Zde už jsme vlastně byli několikrát v téhle školce, mluvili jsme tady s tím profesorovým kamarádem, bojovali jsme dole s tou černobylajtovou stvůrou, která tam dost možná zase bude, že jo? A je to poprvé, co nám dali takhle ukázku, jak z Ariadny. A máme tu další. You can't hide under your bed, Oleg. You're a big boy now. Tomorrow you're going to see your daddy. Oh, want to be a fireman like him? You're going to have to be brave then. Proč je to znázorněno panenkou, kámo? OK. Všechno v pohodě, nic tady na mě nevyjekne a tak dále. Vypadá to dobře. Já nevím, jestli bych měl jít dolů nebo ne. Počkej, nebyla tady někde ta průrva dolů? Zde. Lena, your husband works in the power plant, right? No, I'm having some weird dreams lately. I must be tired, is all. To souviselo jak? Proč nám ukázali zrovna tohle? A tady už nic dalšího není, dobře, pojďme dolů. Zjistit, jestli i tady něco procneme ve sklepení.
Sem by se hrozně hodilo dát nějaký přístroj, kdybych nevěděl, že prostě se tady pravidelně objevuje příšera. Teď tady máme klid, vypadá to, že v rámci tohohle příběhu nám ji sem nedají, což mě docela překvapilo, ale OK, OK, proč ne, jdeme pryč. A koukám, ale dáme semka, na horní patro dáme jeden přístroj, protože proč ne, ale koukám, že už je zase trošku větší radiace v zóně, říkám to správně. A mám pocit, že to zpoždění černobylajtové bouře jsme měli taky mnohem vyšší, takže to vypadá, že přece jenom se zbavili nějakých našich strojů a budeme to muset poctivě obnovovat. Nám zbývá poslední otazníček, pojďme k němu, to by měla být taky velmi blízká záležitost. A to seš ty, a tak to bude v pohodě, ale počkej, já jsem tě pak už nikde neviděl, zámečníku, ne? Něho jsme totiž prvně kupovali vlastně, že jo, paklíč, ale tak jsem doufal, že ho budeme nacházet častěji, když jsem ještě paklíče dělat nemohl, ale koukám, že už tady stejně nemá, nebo nevypadá to, že by měl paklíč. A kecám, on to neměl jako separé možnost, on to měl normálně tady za potraviny. Je tady něco, co bychom vyloženě chtěli? Nevypadá. Nic zajímavého touhle dobou. Škoda, že jsme na tebe nenarazili trošku dřív, bych s tebou i obchodoval, hele. Ne, to jsou potravinové příděly. Ne, to krysař nachystal zase nějakou blbost, ne. Jo. Ale fakt tady někdo je, jo. To jsem skoro nečekal. Prej, what's that smell? Jako nevidíš všude ty krysy mrtvý? Jako, hej, sbíráme z toho potravinové příděly, takže prej jsou v pohodě. Sorry. Jde trošku z druhé strany, než jsem čekal. A to tam jako neodhalil toho cápka, kde jsem ho položil. On by tam někde měl ležet. Jo, teď kousek bokem. Ale dobrý. Prej je děsně slepej, nebo co? That's a lot of blood. NER must have really worked him over. I hope he's still alive. Já nevím, hele. Jakože čtyři cápci jsou dole, hlídali to tady. A víš co, tak jsme v klidu položili, nechali je spát. Ale jako tady ty krysy, halo, to on připravil, že jo? To jako mi neříkej, že prostě si tady jako tak vlezli a chillovali, ne? Jako to on připravil, že jo? A my se tady o něj bojíme. Já se spíš bojím, že to je zase součást nějakého psychoplánu. Keep digging. That was our friend you killed. You can thank your lucky stars we're in a hurry. Don't rush it. I want to watch him sweat away his last seconds before the bullet. For Misha. If I'm going to act, it has to be now. Já, když já ani nevidím ještě, o kom mluvíš. Aha. Jak je docela dost. Jsem to málem nerozdejchal. Ale utíkám. A healuju. Jakože, jo, no, mám spíš jako, víš co, zbroj na to schovávání. To je, jak jsem říkal, že bych měl používat obě. Vždycky, když půjdu do něčeho takového, tak vzít tu druhou zbroj. Já teda bohužel fakt nevím, o co šlo, jestli ho mají teda v područí nebo ne. Bo jsem se tam přiblížil až, já nevím, z velké vzdálenosti, neviděl jsem vůbec, jako koho tam drží. Problém je, že na tohle jsem si fakt nevzal náboje, teda jakože nábojů jsem měl hodně, jo, ale ne tolik. Takže já to budu muset zkusit nějak takhle jako pořešit tím, že se budu plížit. Ono to vypadá, že po něm nejdou, že jdou vyloženě primárně po mně. Já mám 6 nábojů, možná kdybych obral nějaký mrtvoly, tak to co, budem mít 10, 15, možná maximálně. Takže vždycky trošku se schovat, připlížit se a zkusit to vyřešit potichu. Oni ještě, to vypadá, že nějací další přišli. A tady je radiace, jo. Takže takhle bojovou misi jsme tady ještě neměli. A rozhodně jsem na to nebyl připraven, no. Ah!
A jsem dole. Plýtváme první adrenalin ve hře. Dal nám docela dost životů, kruci. Já jsem došel moc blízko, co se chtěl schovat do kře. Abych neviděl, ukáž, pokud máš v inventáře, jasně, využij toho k boji nebo při útěku, jasně, dobrý, v pohodě. No to totiž vypadá, že nás chvilku i ztratili ze zřetele, ne? Tak toho jsem mohl využít, to jsem možná mohl někoho ještě zabít a podobně. Problém je teda, že já jsem viděl vojáka a střílel jsem do stromu, že jo, on byl za tím stromem. Takže teď už nemáme žádný náboj. Takže teď už to musíme všechno vyřešit potichu. Tarakan tady prostě chilluje, ne? Vidí mě se už po několikátý plížit kolem. Jak se tady navzájem hledáme s vojákama. A prostě chilluje dál, ne? Vůbec jako, že by se snažil utíct nebo tak. Čeká, až to vyřeším prostě úplně v klidu. I almost had him. No, jakože má pravdu chlapec. Jako poprvé jsme využili adrenalin. Totálně bez nábojů, nevěděl jsem, jestli vůbec se jako to budeme schopni využít, nebo jako přežít spíš. Ale řekl bych, že tohle byl poslední, možná. Máme 13 nábojů, to by mohlo stačit na likvidaci jednoho, pokud nebudu střílet do kře. A pojďme zkusit pokecat. Ticho. Bo oni by se všichni měli vracet teoreticky sem na místo za Tarakanem, že jo? Ale vypadá to už klidně. Takže pojď, Tarakane. Můžeš mi říct, co si dělal s těma krysama? Ne, jestli se nepřidá, já ho tak nechci. Tak dobře, pojďme. We seem destined to keep running into each other. So you might as well come on board. Your heart is conflicted, Mousy. I'm not sure what to make of you. You helped me, but I cannot forget that you failed the great rat catcher's test. Takže to za stadion. You wanted, didn't you? I covered your tracks, and the NAR didn't get into your place. That's true, Mousy. I'll join you, but you're on probation. Make sure that you don't disappoint the great rat catcher again. Tarakane, nevyhrožuj, kámo, mám chuť tě střelit, ale dobrý, tady jsme měli víc testů, takže jedním jsme neprošli, dva jsme vlastně splnili, že jo, přišli jsme teď pro něj a kryli jsme jeho únik, zapálili jsme to tam a málem jsme u toho uhořeli, což vypadá, že tedy stačilo, aby ne úplně spokojeně, ale aby se k nám přidal. Takže máme poslední postavu nebo ještě někoho, tyjo, já teď nevím, jestli jsme neměli mít dohromady 5 lidí, na to se budu muset podívat. Neměl bych asi moc otálet na tomhle místečku, nemáme žádné náboje, nemám žádné lékárničky, nemám adrenalin, to budu muset vyrobit do dalšího příběhu, aby když se bude opakovat něco podobného, víš co, tak abych měl nějaký ústup, nějakou možnost krytí. Ale ještě než odejdu, tak bych minimálně se chtěl postarat o tu radiaci. Že jo, která zase trošku narostla, což znamená, že ti blbouni z RNA, nebo příšery, ale řekl bych, že spíš ti blbouni z RNA našli můj přístroj a zničili ho, i když blokuje radiaci, to je pro ně aj sakra. Musím říct, že to zpoždění černobylajtové bouře jde značně poznat, značně. My jsme teď splnili quest, že jo, já jsem se tam náněl s těma cápkama z RNA, střílel, musel jsem se schovávat, víš co, spousta času uplynula. Teď jsem tady ještě pobíjal, hledal nějaké vhodné místo, takže jsem sundal samozřejmě další vojáky, díky tomu máme zase zpátky zásobník, což je hezké. A našel jsem tady ten vlastně bunkr, že jo, kam možná nepůjdou, jsem si jistý, takže jsem to tady všecko naskládal, bylo tam místo vlastně i proti té radiaci, i na další zpoždění černobylajtové bouře, ale říkám si, jako tohle všechno teď děláme a žádná černobylajtová bouře. To už je docela, to je docela doba, co jsem tady. Ono to tak jako nevypadá, že jo, protože vlastně, že jo, většina je vystřížená, jo, nic moc jsem nedělal, ale přes půl hodiny jsem v zóně, nebo půl hodiny už jsem možná v zóně, když se dívám na natáčení. Což znamená jako, hej, docela pěkný pokrok v tom, že už nás nebude tak často otravovat, hlavně třeba při tady těch pěkných malých misích. Mě tady vždycky problikne, jo, nějaká chemikálie. Je tady sice jako docela dost věcí venku a tak, já bych ještě asi mohl pobírat a něco sbírat, ale nemyslím si, že to nutně potřebujeme, takže se pojďme vrátit a pojďme se podívat na našeho nového přítele v uvozovkách, Tarakana, blázna jednoho.
I've got some questions for you, and it's very important that you answer as best you can. I will certainly try, Mousy. Jseš labilní nebo stabilní? Rozhodně labilní, to by byla jediná správná odpověď. Ale tam bylo nějaký vztah stabilní, ne? Asi jakože s něčím souhlasil, s něčím ne. Na to se potom podíváme. Zeptat se na hrací skříňku RNA, zeptat se na Tarakanovu totožnost. Já doufám, že v tomhle případě se můžeme ptát na všechno, že jo? First, how did you get T'Challa's music box? She came to me. The woman in the red dress. She came to you? Where? When? In my dreams. Mm-hmm. She has haunted my nights for years. She told me where to find it. The music box. Takže on je taky ovlivněnej černobylajtem, hej? Exactly. She advised me that you could be an important instrument in the fight against the Rat King. She also wanted you to see the music box to convince you that all this is real. Zatím, že oba Taťánu vídáme, musí něco být snadné šílenství. A my touhle dobou už víme, že by to šílenství být nemělo, že by to mělo být propojené, anebo teda propojené šílenství, kdo ví, jo, ale... I keep seeing her too. At first I thought it must be my imagination, but... No, don't say that. She's completely real. Don't doubt it for another moment. Já o tom až tak moc zase jako nepochybuju, spíš mě zajímá, co je to za entitu, která se za ní vydává, pokud to náhodou třeba není ona, že jo? Protože je to zvláštní. A některé naše rozhovory s ní byly extrémně zvláštní a jako vypadalo to, že nás chce vlastně přimět k tomu, abychom se otevřeli nějaké možnosti, že tady bude nějaká vyšší entita, která vlastně tu udělá zase nějaký pořádek, nebo že to s ní bude lepší, víš co? Proč ho chce Irena mrtvého? Rozhodně zajímavá otázka, ale myslím si, že to je docela logický, ne? No jasně, není to jasné. I'm the only person who stands between humanity and the Rat King. Já jsem to. His minions will try to kill me every chance they get. Dokonalá odpověď, myslím, že tady profesor se ani nemusel ptát, tam byla jasná odpověď. Zeptat se na Tarakanovou totožnost, to by mě docela zajímalo. Okay. Jestli jako prozradí něco víc. Who are you, really? What act? Já jsem to, ano, jaké blbnutí, on je šílený, to není blbnutí. Does your name have some special meaning? Tarakan means cockroach. And that is what I am. A humble being reborn from the ashes of tiny, but resilient. I used to be a person like you, Mousy. Ten byl dobrý. But when divine providence called upon me to face the Rat King, Tarakan was born. Tarakan was born. Je tady někdo normální, jeden jediný normální člověk. Nemyslím Olivera, kterýho jsme si sem přitáhli, OK? All right. Good talk. Prej good talk. Já jsem trošku nestabilní, koukám, no. 4 potravinové příděly přineseny. To je skutečně, nebo začíná být skutečně málo, vzhledem k tomu vlastně, že už je nás tady povíc. Na druhou stranu my, když teď sbíráme houbičky, bylinky a podobně, tak sbíráme u toho i jídlo, že jo? Takže by to neměl být takový problém a možná proto vlastně nám dělal tu cestičku s Chris, kdybychom náhodou jakože... Že to měli moc brzo a měli problémy s jídlem, tak ať nám to na chvilku vystačí. Pokud se nepletu, já teda budu muset udělat postel, že jo? Protože další postel nemám, tu budu muset udělat asi někde bokem. Igor McSpreegor. What's up, chief? How's life, Mikhail? It used to be so much better around here. These NAR assholes are really throwing a chainsaw into my trading operations. It's a pity. Closed cities and nuclear reactors used to be a great place to trade. Uncle Misha, God bless his soul, if he ever had one, used to trade in Ozersk in the 50s. He actually witnessed the construction of the first Soviet reactor. Get this, a huge ass pit in the ground. Thousands of prisoners and soldiers working their asses off. Without heavy machinery, these fuckers were like the slaves building the pyramids. What you call cool is pretty twisted, Mikhail. Take a chill pill, granddad. Don't you get it? It's all chaos. Always has been. Vždycky byl, ano. The camp guards were totally unprepared to deal with this level of chaos and had to rely on hardened criminals to run the show.
Misha told me about this colorful bandit chief who used to sit on a Turkish carpet at the bottom of the pit giving orders. He wore these puffy, exotic-looking sequined trousers and red shoes with pointy toes. As long as the guards provided vodka and some decent food, he kept all the workers in line. I find that hard to believe, but hey, who knows? It doesn't matter if you believe it or not. This place was very fucking special. And Chernobyl was too, until everything went to shit. God damn. To bývá asi klasika docela, ne? Ale jo, já jsem říkal, že vám nebudu ukazovat všechny rozhovory, to jen tak jako, že jeden rozhovor, abyste věděli, o čem mluvím, jo. Každý tady má svůj rozhovor, každý, kdybychom prošli teď už všechny čtyři, tak by to byly dvojnásobné díly skutečně. My se ale minimálně podíváme za Tarakanem a zjistíme, co nového nás může naučit. Pak teda ta postel by měla být asi poměrně důležitý prvek, který vytvořit, že jo? Než půjdu spát, snad na to nezapomenu, protože to je klasika. A vzhledem k tomu, že se znám, tak jsem to radši zařídil rovnou, akorát tenhle cápek teda, kdo bude spát tady, nebude mít úplně soukromý, hele, sorry, já tady už se to úplně nevleze. No, tu zahrádku jsem asi měl udělat jinde. Takové noclehárny tady. Tarakane, prosím tě. I need to talk to you. Jo, to mě je jasný. No, Mousy today. So the Rat King is gone? It won't be long before it returns. We don't have much time. You need to help me. I need to find out what happened to me. Tohle je třeba zajímavý. The explosion? Were you close to reactor number 4? That was the night T'Challa disappeared. What do you remember? Not much. Fire, sirens wailing, burned men. Že bychom našli jako i důvod, proč je šílený, jo? 1972. What? I think you've got the time and geography mixed up. The KGB and some military geniuses tried to put out a fire in the natural gas mine with a nuclear device. Almost a kiloton yield. They blew everything up, the morons. A column of fire and radioactive ash, kilometers high. People in villages nearby thought it was the end of the world. What were you doing there? I don't know. I'm trying to remember, but I can't. All I know is, I was there to observe. Calm down, Tarakan. We'll get to the bottom of it eventually. Try to get some rest now. All right? Tohle ano, tohle bylo docela zajímavý. Ne, náš vztah je zlý, jo, to stabilní bylo teda jako na psychiku. Přestože vlastně... Na jednu věc by měl kývnout, že v pohodě, že jo, tak náš vztah je zlý, ale to víme, že až tak řešit nemusíme, že to když tak můžeme opravit po smrti. Což třeba dneska bylo sakra blízko, abychom se dostali znovu do toho místečka. Hey there, Tarakan. I was wondering if there's anything you'd like to teach me. But of course, I have been blessed with the wisdom of the great rat catcher. And I've also spent a lot of time in the zone. Ach, jo. I can give you some pointers? Tak hlavně mi řekni, já teda nemám moc bodů, víš co, takže já dám, že to až tak vše vybudované a vyrobené v útočišti je o 10% levnější, toho jsme měli mít už dávno. Ale teď už to zasaž tolik nepotřebujeme, ale hádám jako, že jo, vždycky to pomůže, že jo. Počkej, cože, my ještě víc můžeme zlepšovat naše plížení. You must be kidding me right now. Ne. Environmentální analyzátor bude zvýrazňovat nepřátele. Fantastic. Tak to si děláš srandu. To bude skvělý. Já kolikrát, když vlastně mě hledali, že ho si říkám, teď kdybych věděl, kde jsou, jsem jim neviděl přes všechno toho houští. For today you get to be the cat. Thanks to your PDA thingy upgrade, you can now detect those pesky NAR soldiers, shadows and living creatures in general. I also replaced your regular battery with a more advanced one. For a while, you'll be able to run a scan more often than usual. But throw it away afterwards, or it will explode. Whether you're out on a hunt or simply trying to avoid danger, it's pretty useful if you ask me, Mousy. Now let's do a live practice. I'll hide, and you find me. I hope you understood everything. You're such a clever mousey after all. Close your eyes. Na tom přece. Na tom přece nepotřebuješ být úplně clever, ne? Teda, nelíbí se mi ta část, kdy nám dal baterku, která po chvíli může vybuchnout, jo, ale...
Máme tedy nový update, já doufám, že to je jenom stáhne update, že to tam nebude zastrčené, že bychom měli vždycky jeden, který si můžeme vylepšit, protože takhle bychom měli mít zlepšený dosah. A teď vlastně bychom měli i zvýrazněvat nepřátelé, a on říkal i veškeré jako živé bytosti, což znamená, že teoreticky by to mělo být dobré i proti tam je cucák. Jasně, takže není to takové zvýraznění, jakože prostě bychom ho viděli přesně, ale pořád ve chvíli, kdy budou za tím houštím a podobně, to bude jako výrazná pomoc. That is the law of nature. Dobře, Taraka, ne? Krása. Děkuji ti, toto je nesmírně dobré vylepšení, které se nám podle mě bude ještě hodně, ale hodně hodit. Já si nemyslím, že bychom měli teď nějak jako moc dovednostních bodů, že jo? Já jsem udělal 2 levely, tuším přesně. Ano, máme 0 dovednostních bodů. Jako další bude další plížení, protože toto... Počkej, cože? Tady ještě nějaké další vylepšení této věcičky. Tak možná ne, no. Drastické zkrácení doby načítání skeneru. Tak to zní jako další věc, po které prostě hrábnou, no. Protože to je dobré, to je skvělé. To je rozhodně skvělé. Zlevňování mě až tolik neláká, ale jakože hej, je to lepší než drátem do oka, že jo? A kecám, je tady ještě jeden neznámý společník, takže ještě jedny ústa na živení tady být mají. A to by teda měl být ten hacker, i když vlastně hacker by měl být asi Tarakan, když nám pomáhá vylepšovat věci. A ano, to maskování, ta kamufláž je vyloženě doplnění těch, vlastně toho stesady výcviku od Olivera, že jo? Kde prostě se pohybujeme tišeji a méně viděni. A Tarakan nám zase dá trošku jinou abilitu, a to, že vlastně potřebují delší dobu, aby si nás všimli. Takže teoreticky, i když už jako tam bude nabíjat ten čas, že si nás všimnou, tak ten čas bude prodloužený, my pořád můžeme dojít a sundat je. Naprostá pecka, hej, mám pocit, že za chvilku budeme nepřemožitelní, až na to, kdy jich přijde tolik jako třeba v téhle misi a no, to teda problém byl, hele. Nicméně skilly naprosto perfektní. Já teď teda jenom vyrobím tu věc, protože mám pocit, že tu nemám na výrobu obohaceného adrenalinu, bez toho se mi ven úplně chodit nechce. Připravím se na další misi a s trochou štěstí se v dalším díle už podíváme za Olgou, i když předpokládám, že buď Rádio nebo Taťána se nám ozvou a uvidíme, jestli to bude teda něco jakože urgentního, co bychom měli dělat hned, anebo jestli to konečně budeme moc odložit a konečně se dozvědět, co po nás vlastně Olga chce. Přátelé, pro teď velké díky za vaši pozornost, mějte se krásně a velice brzy na viděnou. Čau, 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 čau. Tchau!